Krávy, krávy, jak si vlastně povídáte, krávy, krávy, jakou máte řeč. Musíme se zbavit těchto zastaralých klišé. Ne všechny blondýny jsou hloupé, ne všichni obézní lidé jsou veselí. Vy byste byli veselí, kdyby se Comic Con přestěhoval do Anaheimu? A ne všichni staří lidé špatně řídí. Ten barák mi vlez do cesty! Musíš to přerušovat. Táta mi říkal, že nemám nasedat do auta k cizím lidem. Se skupení zoufalců. Oh,
to ne. Podias pagar. Por outro lado, estes cartões têm a vantagem de ter anuidade gratuita, ou seja, normalmente para o primeiro titular do cartão não se paga nenhuma taxa, não se paga nenhum valor por esse cartão.